the oh fuck? Já cyberpunk, what the fuck, kam jste dostal to Spotify, lol. Čau lidi, vítám vás na dnešním streamu, pardon, že jsem přišel pozdě, ale... Ten Discord byl tak zaspamovaný, mě to trvalo dvě hodiny pro snap. OK, dvě hodiny při hraní TFTčka, fajn, dobře. Ale jako, bylo toho hodně. Bylo to hodně, no, prostě se to posunulo. Pardon, ale jsem tady, jo, jsem tady stejnou dobou jako včera, dneska si ale ty novinky všechny stihneme, dneska jsem to všechno projel, vybral jsem to nejlepší, to nejzajímavější a my si yeah. na I to společně koukneme. Man. Takový skvělý song, vypni se a zapí ho tam zase, no zrej, nebo to můžeš udělat ty. Uh, Topivče, děkuji ti za 8 měsíců Gazbras, Gazbas, další měsíce, tak pokračujeme, Herlav, děkuji moc, že pokračujete, děkuji. Tak dáme si champignonu, včera jsem to není zapomněl, kůdva. Nham-nham-nham-nham-nham-nham-nham-nham-nham. Viděl jsem právě co existil. Mm. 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 Že bude nějaký. Dobrý den! Že bude Halo Game Pass Invitational. Diameza si děkují ti za čtyři měsíce. Slyšel jsem.. Že ti Adam Olset platí za propa na SIXovi Tak to je něco máš. se jinak zdechnu na vakcínu. <laughs> to je hodně pesimistický pohled. Hele. Ohledně covidu možná nějaký dobrý zprávy konečně. Ono to možná vypadá, že ten Omikron, který je nakažlivější a tak, tak ono to možná vypadá, že všichni, co se tím nakazí, tak mají měnej průběh, jo? že to je vodost jako, um, schůdnější než ta delta. Zatím teda to není jistý, ale hodně expertů říká a přibývá jich, že vlastně to je něco jako vánoční dárek. Jo, že by tady tahle ta varianta konečně tu nemoc mohla posunout na úroveň právě té chřipky a konečně bychom nemuseli žít ve strachu a když by někdo chytil covid, tak by prostě si to vyležel jak chřipku, měl by vysoký tlak, ty vole, unavu, ale prostě Dalo by se to normálně zvládnout. To by bylo fajn, no. Ale ještě jako nic nevíme. Naštěstí se to podchytilo docela včas. Nevím, jestli se to bude šířit dál. Samozřejmě, jestli to bude šířit dál, pokud to má potenciál to šířit dál. Ale prostě budem, budeme postupuje se dá opatrně a časem to zjistíme, jaký to je. Doufal jsem přesně v tohle, jo no, Jo no, taky mě to napadlo, máme tady samozřejmě novinky. A taky bude Invitational v Halo. Halo Infinite uh, bude dělat streamerský Invitational. No. Pozvali mě do toho, takže konečně zase po dlouhý době nějaký kurva e-sport, akorát prostě v FPS-kách, no. Takže já teďka asi budu hodně v těch chill segmentech trénovat Halo. Což je teda na protože si u toho člověk moc nepopovídá, ale aspoň o něčem to bude. Halo je zrovna ten typ stříleček, který je o lepší, protože prostě to není o reflexech tolik, je to o tom, jak se hejbeš a jak míříš. Víc je o tom, jak rychle na někoho najdeš a jednou zmáčneš levý myšítko. Já zjistil, že to mám, takže ležím v karanténě. Přeji brzké uzdravení, this is Johnny. Chci zahrát někdy zase ten crap game. No uvidíme no. Uvidíme, dneska vyzkoušíme Fall Guys uh, šestou sezónu. Zítra máme mod day. Kdy vůbec vychází ten uh, Century? Century měl vít už Ty vole, Century měl vít zase před dvěma týdny. Kdy to vychází, kurva? Century Age of Dragons, jak se to jmenuje. Century Age of Ashes tady. 2. prosince to vychází. To je strašně skvělá hra. Jsem hrál tu betu a byla to... Jako kdyby, byla be... jako kdyby byl Invitational v tomhle, tak jsem mnohem radši. Jo. A tahle hra je epic as fuck. Ty v tom bych možná i dal ten mod day, ale člověk neví, jak moc tam můžou dělat customky, takže já si to píšu tady do kalendáře, to bude ve čtvrtek. A jo? Aha, takže bude si opravdu, no to fakt bude ve čtvrtek. Aha, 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 no tak... Tak zítra bude mod day, po bude Century of of Ashes první dojmy a někde u toho prostě tam se bude vyskytovat uh, nějaký to Halo Infinite, přece jenom jsme na ten multiplayer ještě uh, yeah kurs uh, Kurzgesagt udělal video o masu? Wow, nice. Dobrý, dávám si tady záložek. To mě hodně zajímá, no. Jestli je maso opravdu tak špatné. Kurzgesagt strašně tlačí tu agendu, že maso špatné, no. Takže to je zase takový džebejt název. Kdo dal víc do Genshinu, ty nebo Míša? Myška, myška, je pana tady v tomhle. Myška si platí ten Velkin za stovku měsíčně a do ničeho jiného ji donutit nedokážu. Fakt, jako absolutně ani, ani do Battle Passu mám dojem. Možná jednou Battle Pass uh, se mi donutil si a ona je v tomhle fakt jako puritánka. Ona chce utrácet za pičoviny, ona chce domeček. meček. Uh, <koh> Midnight Digger, to je, je hrozný nick, ty vole. To, to, to prostě Ček jak to má, no to jedno. Nevím, jestli to už tady hrálo Fox Stevenson přeštěřit na dníma vydal nový song Hande, že už hrálo. Ne, nehrálo klapíčku. Actually, klapíčku, tentokrát si přišel s něčím, co ještě nevíme. Fox Stevenson, že má nový song. Počkej, a, a kdy, maj, kdy mají nový song ti, ti, uh, Eskimo Callboyové? To mělo být někdy na dnešek, ne? Eskimo Callboy, eh uh, Pumpit vlog 2. Jo, to je 3. Třetího, třetího prosince. No, je tam nějaký vlog. A nový Mikýř, on je v Jo, toho nový Mikýře jsme furt ještě neviděli. No, tak to, to, tomu nemůžu odkládat, no, to jsem neměl odkládat už ani včera. A hele, tak se vedeme na ty novinky, co nejdřív. Vedeme se na ty novinky. Je, Vojta dostal taky dobrý jebejt od té soukromé kliniky. Jo, no. Vojta měli včera na operaci a když už byl prostě v... svetovaný, jo, už když měl, byl prostě uspaný skoro, tak zjistil, že oni si to mezi sebou nějak neřekli a ta operace musela být odložena. Prostě takovej náser, chudák Vojta, abych je normálně žaloval, On mohl vydělávat peníze a místo toho prostě ho svetovali a nic z toho nebylo a Člověk by čeká, že když to soukromá klinika, tak prostě jim bude záležet na jako zdraví těch pacientů, než prostě v komunistických nemocnicích, kde prostě dostaneš tak či tak od té pojišťovny. A je ti jedno, jestli ten pacient přijde nebo ne, protože za ním stojí v frontu 10 dalších. Takže ti jedno, jestli můžou jít někam jinam, protože oni nikam jinam mít nemůžou. A ale prostě asi ne, no. Asi ne, nebo se něco stalo fakt jako špatně, no. Je, je, jako má, to na storíčku, no, to může ukázat. Chudák Vojtíšek. Chudák, chudák, chudák. Tak snad si s náma zahraje aspoň ty Fall Guys. Uh, jak on má ten Instagram? To on si mě zablokoval. Nezablokoval si mě. To nerozumím. Aha, Vojtěch Agrajelus, ty vole. Včerejší operace neproběhla kvůli úplnému selhání interní komunikace kliniky se o mým stavu z předoperačního dozvěděla anestezioložka hodinu před operací. Před operací. Rozhodla se, že chce další testy, které ale mají objednávací dobu, takže celá operace odložena kvůli věci, kterou mi mohli říct už týden zpět. Mě zajímalo, co myslí tím stavem, jako. Ne, ne, day připlatí. What the fuck? No, já taky na to neměl náladu, no, aspoň teda dneska. No, tak jako, když tak to nějak do, do to, když tak to, jaký, jak, jaký jsou skvody v těch Fall Guys vůbec? Kurva. Kurva, kurva, kurva. Uh, show selector, squad duo, squad show, Fall Guys fiesta. To znamená Full Guys fist a... Jo, a to jsou ty nový levely. Čistě. Dobře, no. Tak to můžeme hrát v libovolném počtu. Pak tam mám duo s Flyganem případně a když se ženem čtyři lidi, tak můžeme ve čtyřech. Tak jo. OK. Dobře. Jdeme na ty novinky teda, jo. Začnu covidem jako vždycky. Protože C je třetí písmeno v abecedě. Uh... Teď jsem si to pěkně odzemoval, ty vole. Tak si to fakt měl nějakým způsobem od, od to, I. Uh, já. Jo, dobrý. Tak. Praha vyzvala vládu, aby kompenzovala Trhovce, sama je chce podpořit, jo. Takže starosta Praha jedná, možná i ten uh, pirát, uh, Pirátskej Primátor, uh, jak se jmenuje ty vole? No to je jedno. Prostě chcou po vládě, aby očkodnili lidi, kteří podělali tím, že jim zavr, zavřeli ty stánky, což samozřejmě dává smysl. Lidi v minulý rok dostávali kvůli lockdownu kompenzace. Hřip, jo, jo, hřib. Um, takže nevím, proč by tomu nemělo být teďka, jo, zvlášť když jim to řekli takhle pozdě. Uh, pak novinky měly uh, s Pfizerem nějakou debatu. Ani nevím, proč se je ptali na to, že jsou experimentální vakcína, ty vole. <laughs> prostě, prostě český médium přijde za Pfizerem, ty vole, velká mega firma a hele, lidi říkají, že jste experimentální vakcína, je to pravda? Bo jak s tím přišli. Vakcína je experimentální. Společnost Pfizer se také dělá, že jak často milané lži, že vakcína proti kodu experimentální. To zřejmě vzniklo z nepochopení anglického termínu conditional marketing authorization, čemu se v Češtině říká podmínečné schválení. Aha. Huh. Výrobce po, je to u produktů, který, u kterých přínosy převažují nad riziky. Výrobce podněště schválené látky, v tomto případě tedy vakcíny, je, tak po právě překládá ve stanových termínech další data, by mohlo být podmínečné schválení prodlouženo. Zajímavé. Hlavně, že jsem četl, že v Praze trhy jedou stále. No jedou, no jedou, a nejenom v Praze. Oni se to snaží všude možně, je vše možně uh, obcházet. No ale hlavně řekli, že pokud, že, že jsou si jistí tím, tenhle rozhovor teda proběhl před tím Omikron incidentem, Troll Despair. A... Ale řekli, že před jakýmikoliv potenciálními novými variantami a před deltou jsou si jistí, že ochrání uh, hlavně ta třetí dávka. Jo? Ale pokud by potřebovali nějakou, co se na to přizpůsobí, tak jsou schopní vyrobit uh, do 100 dnů, což teda je více jak tři měsíce a ne pár týdnů, jak jsem četl v nějakým jiným článku, ale pořád je to kratší dobu než, než předtím. Já, já teda radši bych se pořád držel toho toho scénáře, že by to opravdu byl vánoční dárek. Variantička, která je, bude sice dominantní, ale nebude mít tak drsný průběh. To tvrdí tady tenhle německý expert. Nová mutace koronaviru může místo zhouby přinést naději. Covid vyvolaný variantou Omikron z jihu Afriky se totiž zatím chová jako méně nebezpečný, zároveň se ale jeví nakažlivější a právě tahle kombinace by mohla podle expertů nákazu konečně přesunout do kategorie běžných viros. Jasno bude za dva týdny. Pokud se prokáže, že Omikron způsobuje měnější formu onemocnění, což zatím teda ti lékaři v Africe říkají, že ti jejich pacienti měli všichni Lehký průběh, ať už očkování nebo neočkování, uh, tak jako opravdu by to mohla být ta chřípečka už jenom. Ale jak říkám, uvidíme za dva týdny. Zatím bych si dával bacha, pořád může platit ten druhý scénář, a to je ten, že to může být vodost horší, jak delta. Žádné očkodnění by stát dávat neměl, když na to nemá. Politici by už konečně měli nahlas přiznat, že na covidu prodělají všichni a obyvatelstvo počítá s poklesem životní úrovně až o 30% oproti roku 2019. Prostě smůla nedá se svítit. No, no, na to babiš ale koule nemá, že jo. Počkej, až Omikron zmutuje. No. Těžko říct, dole. ale je pravda, že ten virus se prostě je jako chce jenom množit tak když ti umře hostitel, tak se moc množit nemůžeš. Takže jako v jeho zájmu to taky není, aby lidi umírali, co se tím nakazí. Nesouhlasím, pokud je nakažlivější, je taky vyšší možnost horších mutací. To jo, ale vem si, kde všude byla delta a nic se nestalo. A ta horší mutace se objevila až v Tejpkovi, který prostě trpěl virem HIV, ve kterým prostě se to tady ty mutace mohly rozšířit, no. Tak uvidíme, jestli tejpek s tím HIVčkem je náš zachránce spasitel, anebo spíš naopak. No. Prostě s prostě tím tě stíle nenazačínej, takhle se to vysvětluje dětem, ale je to je hrozně špatně, že Vir nechce, aby hostitel umíral. Pat. Jak vysvětluje dětem ty vole, tak jako asi logicky, ne? Když ti umře hostitel, tak se nemůžeš množit. A jako je pravda, že ten virus prostě to neřeší, no. Bude pak varianta Omega. No, uvidíme, no, doufám, že ne. Já, já, bych, já bych byl schopný tolerovat akorát kapu. Když tam všichni spamujete Fridžův profil, da fuck. Říci, co to máš za profilovku? Uvu, ovo, uvu. Ok, dobře, viděl jsem dost. Um, desítky lidí, ne, počkej. Jo. Jo. Prostě představ si, že je podezření, že máš nějakou úplně novou variantu, která může prostě, vole, uvrhnout celý svět ještě ve větší prdel, než je. Jo, a seš v karanténě a prostě ty se na to vysedeš a sedeš si do letadla a letíš někam dál. To je, to je neskutečný, ty vole, to se nedokážu představit, to, to může udělat jenom člověk, který prostě na to vůbec nevěří, na tohleto. A tohle se stalo v Nizozemsku, kde policie vojenská v neděli oznámila, že letadle zatkla manžele, kteří opustili hotel, kde měli být v karanténě po té, co se u nich prokázala nákaza koronavirem. No, takže oni, oni jako měli covid, jenom prostě se zjišťovalo, jestli mají omikron nebo jiný. Možná, možná to bylo jako mezizastávka, strašně chtěli dom, já nevím. No. Pak tady máme Německo, ty vole, tam si zase nechali píchnout nějakou úplně jako neschválenou vakcínu od nějakého tejpka, který tvrdil, že ta jeho vakcína je good. Jo, Prostě jeden cápek v laborce vyvinul vakcínu a pro ty lidi je to přijatelnější než vakcína, která je po celém světě. Zkouší se to na lidech po celém světě. Bylo to několik klinických předběžných testů. Schválilo to několik prostě uh, úřadů a odborníků. A pak prostě přijde cápek, nějaký doktor ty vole šteker? vyvinul vlastní vakcínu bez jakékoliv spolupráce s regulátory, následně ji vyzkoušel na sobě a dalších 100 dobrovolnících, aniž by předtím nechal schválit. Na základě toho prohlašoval, že vakcína dosahuje účasti 97%, nemá žádné vedlejší účinky a zej tak v Německu začí prodávat ve velkém. A ti lidi úplně, jo cože tohle dělá jeden sápek, okamžitě mu věřím, okamžitě věřím v celou jeho existenci, mrdat Pfizer, jdu se očkovat čtokra. A to fakt jako tam bylo, 50 lidí se nechalo opíchat, a když přijeli policajti, tak dalších 200 bylo ve frontě. Z toho bych chtěl vidět nějaký video, ty vole. To je, to je tak absurdní fakt, já se poseru. Tak, Izrael, ty vole. Uh... <těk> Izrael má samozřejmě pořešeno, ale nechcou to vůbec podceňovat, jako vždycky. Opět se vrátí technice, kterou jsem ani nevěděl, kterou dělali v první vlně a to je to, že kdokoliv kdo se nakazí, tak mu vyloženě vláda bude špehovat mobil. Jo. Že bude, ho prostě bude trackovat podle mobilního signálu, kde je a podle toho se pak pozná, jako kde byl, koho nakazil a jestli vůbec dodržuje karanténu, I guess. Jo. Ale jo, ma lidi mají strašnou potřebu do nás spát čipy aby nás strikovali, když už prostě všechno o nás ten stát ví, jenom to nevyužívá. To když telefon nemáš, no tak asi seš, asi máš tu svobodu. Jak všichni chtějí. Jo, jinak VHO včera, podle VHO je to globální riziko, to je ten druhý pohled. Uh, ano, ten potenciál tam fakt je, z vědeckého hlediska to opravdu, Uh, Riziko je, ještě nám pořád chybí data z praxe, jo? protože to chviličku trvá. Uh, ten, ta nemoc má nějakou průběh, nějakou chvíli to trvá, než se to zcela projeví, nesledí vyléčej. Uh, u každého se to může projevovat jiným způsobem. Takže já fakt doufám, že měl pravdu ten německý expert. INOKY 33D se budou sledovat. No tak jako já si myslím, že to dělají podle telefonního signálu. Jo. Pokud ten mobil je schopný přijímat signál, tak asi jsou schopní to jako detekovat. Nevím. Tak. Jo, pak mi tady někdo poslal na Discord nějaký podcast. Uh, tady nějaká reportérka z rozhlasu uh, sbírala různé výpovědi lidí, kteří prodělali uh, COVID a jaký mají postcovidový syndrom. Uh, diskutovali asi s různými lékařema, takže já si to uložím, vy kdybyste chtěli si ten podcast někdy poslechnout, tak si to můžete uložit taky, já si myslím, že ten postkovidej syndrom je hodně podceňovaný. To je pár výpovědí. Bylo to těsně před Vánoce 2020, je to 11 měsíců, příznaky jsem měl veškeré, no tak to je prostě člověk, co to prodělal, no. No. No, no, no. Následky říká se tomu odborně long covid. Já, já taky furt si je mám, já, já mám pocit, že... <coughs> že mě prostě bolí plíci po každý, když se nadechnu, ale já jsem to nikdy neprodělal a nikdy nevím, jestli jsem to dělal už předtím, no. Nosíme největší číp v kapse každý den, přesně tak, no, přesně tak. Akorát lidem je úplně uprdela v tenhle moment, že kde seš, že jo, ty, pro, ty prostát nejseš ničím zajímavý jsi prostě jenom občan, že jo, dokud nikoho prostě nezabiješ, neznásilníš, kradeš, tak jsi prostě jenom občan a nemají potřebu tě sledovat, jim je uprdele ty vole, nad čím si honíš na telefonu, pokud to nejsou malí děti, jo, takže tohle je prostě nejlepší nad tím nepřemýšlet, dokud jsi kriminálník a pak ti to může být jedno. Ono je to složitější, nevím o tom, že by si prováděla trvalé triangulaci zařízení, pokud si policie vyžádá výpis zpětně, dostanu akorát informaci, které BT si byl připojen ve městě přesnost stovky metrů v krajině klidně kilometry. Aha, OK, no. Tak asi podle, podle Wi-Fi, no. Nebo já nevím, jak to dělá Izrael. To bych musel mít čas na to, si ty články přečíst úplně. No počkat, jako tady to určitě je. Hybernetické uh... monitorování lidí. Monitorování pohybu lidí infikovaných koronavírusov a jejich kontaktů zavedli v Izraeli, V, v, no, není to tam popsané, co to je za technologii. Já se si právě vypnu Discord, že jo. Kurva! No píči! Počkej, já se si ne, nevyp... já to nemám na Discordu, já to mám v záložkách, já jsem idiot. Uh... Tak, jinak dneska hodně zemí udělalo ještě víc naci přístup k opatřením. V Rakousku už povinné vakcíny plánujou, ale teďka představili uh, pokutu pro lidi, kteří se tím nebudou říži řídit, až to v únoru zavedou. Ten, kdo. Ehem, pokuta za odmítnutí očkování bude činit 3600 eur. To tak 100 000. Jo, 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 jo tak 100 tisíc, no. A za odmítnutí zaplatí pokud hrozí 4 měsíce odnětí svobody. Zároveň pro ty, kteří dvakrát ignorují upozornění úřadu na nutnost nechat se očkovat, se sankce zvýší na 7200 eur. Hm. To není žádná prdel, no. Návrh návrhu zákona se uvádí, že výjimku budou mít občany, jejich život a zdraví by očkování ohrozilo. Jo, tak to je samozřejmě, jako v momentu, co by tohle nebylo, tak už fakt jako by... By lidem hrabalo, no. Uh, uh, Řecko taky zavene, zavede povinné očkování pro lidi nad 60, což je způsob, ve kterým to platí ve Francii. Uh, od 16. ledna lidi, co to nedodržej, tak budou vybírat měsíční pokutu 100 eur, asi 2500 korun. Lidem bude chodit automaticky, ty vole. A ještě, ještě Němci, ještě Němci, myslím s tím přišli. Akorát to se mi ztratilo. Kurva. Je to hledání sede, nejsem od se očkování, ale už jen z principu mě tohle fakt sere, víte co, že bych bručet i na rok. No já vím, no, ale tak jako víš co, když to nejde, tak Agrael streamovat bude, no vidíš to. Um, jako když to nejde dobrovolně, tak co mají dělat, že jo? On fakt umřel nebo ne? Umřel a Petor umřel. A Petor umřel, k tomu bych se dostal, no. A taky umřel tenhle profesionální hráč lolkovej z německé ligy. Pavle Jopa Kostič, bývalý topař týmu Schalke 04. To je nějak německý opat 04, jo. Zemřel v úterý 20, 23. listopadu, že před týdnem. Uh, Stal se mu osudný covid tentokrát. Rest in peace, Pavle. To je trochu depresivní. No vitality anymore. Zemřel i apetor, ano, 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 ano. Zemřel i apetor, k tomu bych se dostal. Ale tak hodíme to tam hned teď. My už jsme to věděli, koukali jsme se na něj. Zemřel uh, finský, já, finský, norský youtuber, a Petr, mohli jste ho znát z videí, kde prostě jenom chodil nahy po přírodě a chlastal tam furt dokola vodku. A zemřel tak, jak žil, prostě chodil po ledě a spadl do ledového jezera a asi nebyl až tak otužilej, protože to bylo asi na něj až moc studený a na to prý zemřel. Kdo? Takovej, takovej youtuber, si to najdi na YouTube, jestli chceš. Um, jo, jo, tady, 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 Merkelová jedná o zpřísnění. Ona ještě furt neskončila. Aha, tak to jo, tak to, to šířím fake news asi, ty vole. Premiéři se zhodli na přísvědčení režimu 2G. Neočkované nově čeká rozšíření zákazu vstupu do obchodu a nuce omezení kontaktu s soukromí. Očkovací certifikáty na 6 měsíců. A co to povinné očkování? Ohledně toho, zda bude očkování v Německu povinné, rozhodne spolkový sněm. Já to určitě podpořím řekl budoucí německý kancléř Olaf Scholz. Aha. No, tak teprve budou jednat o povinných vakcínách. Tak. Jinak Zeman ty vole ve svým akvárku má nový stůl. <laughs> Konečně se o něj trošičku starají ty vole. Po, pořád mu tam chybí nějaký krmivo a peliny. Vlastně krmivo dostal na ten stůl, no tam má nějakou, nějaký škopek ty vole. Dneska přijal, koho to přijal? Martina Baxu. To je ba to je Bax? No, to je pěkný stůl. Kdyby do jezera s vodkou, tak to možná přežije, to no, na no to byl určitě zvyklejší. A Petor. Ty vole. Okej. Okay. No a samozřejmě už se nám dělají se nám dělají kolekce těch mímů s ním. A <laughs> krajina taký papa mobil. Tak bože, máte tady tu vopičárnu. <laughs> Toto a konec. Ježišu Maria. Chcete odstranit stěnu mezi vámi? <laughs> No, můj bože. No, to jsme viděli. To jsme taky viděli. Co to je? Tabu. To, to jsem nepochopil, jsme taky viděli. No nic, dáme všechno do vole. Nějaký jsou na redditu, nás jsou všude, já to sbírám a pak to všechno dáme do vole. Nějaký sestřih. Jiří Padoubek pomýšlí na post prezidenta, ty co chtějí kandidovat si tam nepřeji, řekl. Počkej, byl vlastně nějaký průzkum, že? Do prdele. Kurva, to se si neuložil. E, předběžný průzkum e, prezident. Prezidentský průzkum. Předběžný průzkum prezident. E, kurva. No to bylo na Discordu, já se si to neuložil, já se na to ani nekouknu, jsem to skipnul z nějakého důvodu. Poslední Hej, VTF? Volební průzkum prezident 2023. Je to hlavono. Tak mi to, když tak najdete. Já jsem to tam viděl, že Babiš by měl nejvíc, no? Pravdu, se to z nějakého důvodů ani tak, důležitý posudek v kauze Čapí hnízdo se opět posouvá. Soudní znalec má zdravotní komplikace a tak pošle žalobci Jaroslavu Šarochovej znalecký posudek nejspíše až příští týden. Ty vole, my chceme vědět, jestli to teda, kurva, byl střed zájmu nebo ne. Je už to jsou čtyři měsíce a ještě ne, jedna se dá zloužit, dotační podvod. Ty vado. Kámo, dělejte, než se, tomu Andrejovi mladšímu úplně mrdne v palici. No, oh, si děkuji za čtyři měsíce, jdejte zpět. No neví, o čem mluvím, tak se stačí kouknout na jeho Twitter. Andreje mladšího, ty vado, to, to se stává normální ano nějak. Exkluzivní průzkum, kdo by se stal... Aha, první Babiš, druhý Pavel. Aha, a to jsem ani nerozděl kampán, hezký ty vole. Tak to jo. Jsem ani nevěděl, že můžu kandidovat, tak to jo, tak to, tak, tak to asi půjdu na ten hrát, ne? Generál Petr Pavel. Jo. Ty vole, ten vypadá jako prezident, no. Ty má takový prezidentský vzhled. GENERÁL PETR PAVEL, 60 let. Armádní generál armády České republiky ve výslužbě. Působil ve funkci předsedy vojenského výrobu NATO. A jo, to je tenhle. To je tenhle. Proto bych hlasoval šemi deseti. To je, to je krásný reprezentant, no. Jako jestli on má největší šanci porazit babiše, tak bych mu svůj hlas asi dal taky, no. A to je jenom vím to, že, jak vypadá a jak sloužil státu. Sexy děda, no rozhodně no. Potřebuješ jen 50k podpisů, to je easy a pak ustát nějaký debaty a jde se nahrát, no ne? Ty pičo, víš co by na mě vytáhli všechno. <laughs> Vystačilo projet můj YouTube a skončil bych ty vole, bych, už ne, bych už, nikdy nebo vylíz z baráku mě tak rozpatlali ty média, musím počkat až to, až to se to, až to zmizí. Všechno. A navíc mě by se to nevyplatilo, já mám mnohem lepší život tak jak je, to já bych politiku jako, bych musel dělat fakt jenom z altruistického hlediska by stačilo mlíko x d jo, jo, protože nikdo v životě prostě se nepřepil mlíkem a pak se z toho nepoblil, ty vole, to byl úplně, byl úplně kriminální zločin, kámo. pak Kryčířová vila v Černošicích se vydražila za 21 milionů, jo, takže to je ta, ze který TV Twix točilo video. Výstavba stála 400 milionů, teď se prodal za 20, protože chátrala a ještě zhořela. V osmém pokusu dražby přihazovali dva zájemci. Vyvávací cena 21,1 milionů korun byla stejná jako při sedmém pokusu vydražit loni v srpnu. <laughs> a oni přihodili prostě jenom 200 táců zhruba. LOL, ten barák fakt nikdo nechce, on je no. Nebudu volit člověka, co dívtě pojmenuje stejně, jako se jmenuje on. Jo, tak on má trpět za to, jak ho fotr pojmenoval, no. Super. Tak, globální news. Tajvan poslal stíhačky proti čínským jaderným bombardérům. Čína zase zlobřila, ty vole. Zase prostě vzali bombardéry, který jsou schopný níst jaderný hlavice, stíhačky a letěli do <koh> prostoru u Tajvanu. Kde se letadla mají identifikovat. Ne, neidentifikovali se. Tajvan už nastartoval Ahoj. vlastní stíhačky, už zamžhavil ty vole proti letadlové střely. Ale zase jako jenom provokujou. Teda podle jejich uh, <coughs> řeči Čína tím uh, demonstruje suverenitu uh, Čínského jednotného státu, nad vlády Číny nad Tajvanem. A dva za tři roky, vítej zpět. Za 20 na platí zbou, to vyplatí zbourat a postavit něco podle sebe. Jako jo, no, ten pozemek už tedy, který, na kterým to stojí, je. Takhle. Co to je? Pojďte další storíčko. Nová season dnes 2015. OK. Tak, tak se zvědavěj, jestli se mnou budou hrát nebo ne, ty Já bych si rád s nima zahrál, jenže já se nerad lidem vtírám, no. Já jsem se zeptal Flygana, tak doufám, že udělá nějakou spojku. A jako keby někam poslali atomovku, nechcem vědět, kolik by schytali nazad od NATO, no. Jako oni jsou blbý, jako ty atomovky jsou na obranu, no. Problém je, až to dostane nějakej do rukou nějaký náboženský fanatik, který ho bude jenom zajímat, aby i v nebi dostal svých 50 panen a... Dobrý jen. Pak už mu bude uprdele, co se stane se světem, že jo. Toma to Havgame, děkuji za 4 měsíce, vítej zpět. Protože, proto je fakt důležitý kontrolovat, do ty jaderný hravice postaví, no, nebo spíš jako kontrolovat, aby jich bylo čím dál míň. E tak. Istanbulu. To je... heterosexuální je... samec. Kurva, nechci říct spíčovinu. Jo, Turecko. Turecko, já to věděl. Uh, player Overku, děkuji za Twitch Prime, Je mezi náma. Dějte se, co se kurva děje v Istanbulu, ty vole. Kámo, tam jsou takový větry, Ono to prostě sfoukává kamiony z dálnice. Dělejte se. Jsi překlopený kamiony. Dobrý den. Jefo děkuji za 24 měsíců, dej zpět. Hm. Budec jsi v tom zavřenej ty vole. Tady tahle věž spadla komplet. Plechová věž prostě. Kokot. Oh, Ej, na tomhle paneláku to urvalo prostě vršek celý. Ej, Dobrý den. tak strašně riskují ty vole. Horku děkuji ti za 19 měsíců a děkuji vám za ském Train zase. Děkuji moc. Asi vítr máchale. ale. Dobrý den. To bych říkal u. Na zdá, čus, susák, ahoj. To bych říkal u těch Britů. Eee... Kurva! Jak to, že se si to neuložil? Do prde... Jak to, kde to mám? V Británie, stíhačka moře. Vítám vás postoj s 3, rýsa od Hebekeka, děkuji moc, děkuji za pětíkyho měsíčně. Zdravím Herla v pípohé, hey, ahoj, Purina ještě dala Subaru ruměnce. Špatně utajený průšvih, britská stíčka, stíhačka se zřítila do moře. Aha, se stalo před deseti dňama dňama, dníma, do prdele. Jsi měla nějaký plastový kryt proti dešti a ten vítr to asi vzal za to a hodil to do moře. Oh. za 100 milionů liber, by the way, jo, to je tak, to je tak 3 miliardy korun. Ach jo. Ty jsi dneska nějak mimo, nepřipravený, ale pro, Já, já, fakt ty vole, takovýhle, takovýhle, řeči, prosím tě, asi nech pro sebe, jo? Nepřipravený. A kurva fix. Jednou se přeřeknu a neka jsem nepřipravený. Resku, děkuji ti za subíka. Vítám vás postoj s Erdinem. ať se prý nechali kryty v motoru proti dešti, co ty na to? No prostě za to to asi vzalo, no. Jaderní hlavici je zatím cca 14 000, to asi 3 000 aktivních, to bude ještě trvat, kým se to zredukuje na vyšší vese a i Rusko mají bez randy a i mimozemšťanou alko jako možnou hrozbu, tak nevím, ako by se to chceli vzdať. Jakože Američani a Rusové ví o tom, že existují mimozemšťani a jsou proti nim jako ozbrojení takhle, jo. Ty vole, to musíme nějak nechce věřit. Uh, no, Jinak ještě jednou upsí pro Britány, nebo já nevím, jestli je to upsí, ale Barbados se odpojil od britského království a stal se samostatným státem. Zvolil si vlastní prezidentku a Rihanu jako národní hrdinku. Ty vado, jak tam má tu kotvu, ne? To je ta prezidentka, je ta Rihana? Viděl jsem, že jsem ta atomovka vyhrála, že je potřeba mať atomovku. Jo, protože Marvel, ty vole. <těk> <těk> takže, takže jako takže tvůj argument je, že by svět si měl zachovat atomovky kvůli tomu, že eventuálně přijde prostě nějaká a vole mimozemská civilizace skrze portál, začne nás in invadovat a my si musíme nechat atomovku, aby mohl Iron Man vzít do toho portálu a odpálit. Dobře, no. Jo, to je tady Hana, no. Jmenoval jako národní hrdinku. Národní hrdinka Barbadosu. Tak. Uh... Počkej, však to je, však to je, ty vole, Archon. To je Archon z Genshinu, ty vole. Lol. Můj centru pálil, podpálil Mercedes, jo, jako... Asi, že někomu mrdne a podpálí někomu auto, to se děje běžně, ale líbí se mi, že oni tam mají přímo záběry z toho zásahu policajtu, jo. Jsi uh. uprostřed Prahy, ty vole, najdou hořící auto. Já jsem prázdnej. Jsi spoda. Bacha, bacha úť. Teď by to mohlo vybouknout, ne. Odsud. Jo, on to ho říkají odsuť. Ale tady ještě pěků, ten je lepší. Vidíš ještě někdy? Tady ze spoda. Macha. To ho hlasili nakonec flaškama, ne? je ještě někde? Tady, mi to hodí dole, ale... Co to je to, tady. to je... To ale okay. pod tím je... Bacha, je tam, je tam nějaký ten kanistr pod tím, jo? Ne, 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 okay. no. To, je podpál. to, tam, ne? Huh? to je někdo podpál. To někdo podpál. A 5, Hele, zavolí mi sem radši místo jaký do té pařížské, protože jsme našli pod tím autem kanistr pastové benzínu, jo? Takže může se jednat o umycený podpálení. Hm? To asi není auto, co? Na to muže, on, on, když to podpaloval, tak se zranil. Ja, on byl, on byl od toho popálený a nakonec zjistili, že to podpálil on, no. huh. U auta byl muž, kterému podle strážníků hořelo oblečení. Strážníci mu poskytli první pomoc a snažili se taky uhasit auto. Pak zjistili, že to byl on. Čurák. Uh, tak, Polsko zřizuje úřad pro reparace, po Německu biliony. Tyhle vole, ti ty Poláci mě nepřestávají, vole, překvapovat. To je taková prdel. Oni, Začíná mi připomínat takový to dítě, který si začne prostě ty pravidla úplně vymýšlet. Prostě nějaký hře. No a já jsem teďka král, takže ty mě musíš dát tři lízátka. Takhle to prostě je a já jsem král, takže, takže za mě napíšeš domácí úkoly. Jak jako, že to není pravda? Já jsem si teďka zavedl úřad a ten říká, že to pravda je. Jak jako, že mám platit pokutu Evropské unii? Tak to teda ne, ty vole. A teďka podle ústavního zákona jsme se rozhodli, že Evropská unie není nadřazená evropské eh, polský ústavě. <laughs> A takový věci, ty vole. A teďka jsou po měncích 800 miliard eur. Asi 20 bilionů korun. Nevím, no, jako nevyznám se v tom, jak, jak, jak jsou reparace za, druhý, za druhou světovou válku. Je mi jasný, že Němci ve mnoha národech způsobili fakt jako totální bordel ale přijde mi taky divný, že se to jako nedořešilo doteď Hele radši se připojím, začínám mít na to víc věcí, co potřebuji, třeba že tu, tam máme už 10 podpisů na Steam a ten toret ten očividně nebude na tvůj mail a já fakt nevím, koho mám nahánět No tak se s tím podpisem a napiš myšce a uh, ten toret je to, já se budu muset kouknout a já mám pocit, že jsem ti fakt posílal údaje na to nugete já jsem ti ohledně toho, myslím, posílal údaje, tak se zkus do historie na Messengeru. A již tak tam teda zavolám. Tak. Žena kojila kočku na polovi letadla přímo před zraky cestujících. Přesně tak. Prostě jedna z pasažerek během cesty začala přes zraky přísedících kojit kočků, kterou poté přes upozornění posádky odmítla uložit do přepravního boxu. nevím, co k tomu říct. Pasažérka na sedadle A13 kojí kočku a ji uložit do přepravního boxu, přestože ho to letuška požádala. <laughs> Ma bebe! Jako já chápu, že domácí zvířátko je taková dobrá náhražka za děti a nevyžaduje to tolik péče jako lidský dítě, ale někdo to bere asi až moc <laughs> doslovně, no. Tak, pak tady máme zprávu od televize Nova, takže předpokládám, že Jirka O, nevím, kdo to dá na Discord, samozřejmě všem děkuju, já už ty jména tam nedávám, protože už je vás strašně moc, abych to nestíhal. Nějaká borka, nějaká malinká dívenka si myslela, že je dobrý nápad slízat deset kyselých lízátek po sobě. Jakože jak ty vole, já už necítím jazyk, to je v pohodě, nám si ještě jedno, ty vole. Proč ne, proč si neslízat další lízátko, když už vůbec necítím jeho příchuť. Já normálně si poleptala jazyk, protože jich zežrala deset, těch nejkysilejších, takže dá to dávejte bacha. Kyselý lízátka, když si to takhle nastakujete, tak to pH dokážou docela dost snížit a dokáže vám to poškodit vaše ústa. Americký astrofotograf astro vytvořil mimořádně detailní snímek měsíce a podělil se s ním. Andrew McCarthy, samozřejmě ta, Je to takový uh, Čo, přehnaný. Je to, je to exaggerated, takzvaně ty krátery, ale ty vole. To je hodně pěkná fotka. Lachtanoviči, děkuji za tři měsíce. Jejte zpět. Jejte zpět. Samozřejmě no asi je detální verze než takhle na Twitteru, který to má downscale nutý. Vy si to můžeš zazumovat. Ale hodně pěkný objekt. Já se těším, až z toho někdo udělá NFTčko. Izraelci si tisknou stejky. Tak, teď už nerd noviny. A dneska ty. Koko, dneska, jako tohle není to největší, co vás odpálí, to největší, poptávka teprve po přijde. Jo, maso, vysoce výkonný znečišťovatel. 8% celosvětové zásoby vody padne na chov dobytka. Nejméně 18% skleníkových plynů vstupujících do atmosféry pochází z živočišného průmyslu. 30%, no teda. 30 orné půdy je využíváno pro výrobu krmiv. No teda. V konvenčních jatkách je denně poraženo 200 milionů zvířat. My ano víme, no. V 2040 by jejich počet mohl klesnout o více než 33%. MeatTech vyvíjí řešení od kultivovaných buněk až po strukturovaný 3D biotisk. A tak ukážte, jak to tisknete, ne? Vyvíjíme lepší způsob výroby kvalitního masa. Naším řešením je jednoduchý odběr pupeční šňůry bez trápení zvířete. Buněčná linie se vyvíjí pomocí kontinuální buněčné reprodukce. Aha. Buňky jsou rozmístěny do inkoustu, a různé typy buněk jsou přesně vytištěny 3D biotiskem. Na 3D struktury jsou umístěny inkubátory. Hotový go masový výtisk může být prodáván čerstvý nebo mražený a zabalený. Meattech dělá maso. No do prdele. Fuj teda, jo jo Magdi, fuj teda, já nechci svoje maso vytisknutý z laborky z jednotlivých buněk z pupeční šňůry, já chci svoje maso ze zamordovaný, vole, ze sraný bolestí krávy. Jo, já to chci pořádně prořezaný tím řezníkem, jak to tam bylo, ta kráva, vole, prolejzla, vole, s ta to je mnohem lepší maso. A jako chápu, no, jako nedá se tomu tolik Nedá se tomu tolik věřit, ale to, tohle mě odbouchlo. Tohle mě odbouchlo docela. Já si myslím, že to bude další technologie, kde se to tiskne z toho, jak se to říká, kde se to tiskne z jídla. Jo, jestli tam jsou prostě proteiny z rostlin a tak, ale oni to doslova tisknou prostě z masa, takže to je maso, ale přitom z laborky. Jsem asi zapomněl, že takovýhle způsobem to vytvářejí taky. To je šílený. Vypadá to pok, no já, já jako... Nevím, jestli to vypadá pok, jo, ale určitě pomůže to planetě a to je to hlavní teďka, no. Jako, jako já radši mám rád tady tyhle ty způsoby, než si odepřít maso úplně, to bych asi nepřežil, no. Pokud nebudeš muset k získání masa zabít zvíře, tak z toho už nebudeš mít tak dobrý pocit. A ty to, ty to snad zabíš ty vole, ty, když přijdeš do toho obchodáku a vezmeš si to z regálu? Nebo jako, jako ty když to bereš z toho regálu, ty vole, v tom zataveným plastu, tak si říkáš, jo, jo, ty vole, kámo, jo, úplně si představu, jak tu kravu podřezali, a ah! na tom ta vražda, Jo takhle, aha, okej, okay, no. Nevím, no. Já vám doporučuji nějaký takový maso zkusit, já jsem zkusil ten Beyond Meat, ten z rostlinného toho a dokud to chutná stejně, tak mi to úplně uprdele, Já tak možná jsem to jenom já. Uh, tak, možná znáte tady tohle sápka z Twitteru, tady to, to jak vždycky je něco složitý a on pak přijde a ukáže něco úplně jednoduchého, tak si dělal dělali reklamu na Rocket, uh, Rocket League. <laughs> to by bylo dobrý náhodou. <laughs> hmm. Ale to nemá chuť těch vejfuků, ty vole. Česká virtuální realita pro světové stíhače. Jo. Takže takže já nevím, jestli to dělají ti samý, co ty simulátory pro vojáky. Bohemia interaktiv, ale tady máte i pro piloty. Pro americkou stíhačku F-16.

Jako hlal, už jsem slyšel, ale... Ale nevěděl jsem, že taková technika existuje, že to, zvířej že to zvíře úplně jako umučíš. A pak to, pak to maso je úplně jako best, jo. Jo, nevím, no. To bych potřeboval nějak vědecky potvrdit, jo. Mi přijde, že to je trochu jako subjektivní. Ty si prostě říkáš, jo, to je luxus, ty a představuješ si, jak to v zvíře trpělo, ty jo, a... Nevím, no. To get more pilots in their seats with the required skills and the confidence of their superiors in less time. VR Engineers Classroom Trainer. the next generation immersive training no, a highly effective training simulation what? is an incredibly efficient way to train next generation aviators by leveraging the advantages of virtual reality but more than vr is required to achieve an effective level of immersion developed with the u.s air force and the royal air force our awesome simulator integrates three important elements the x a professional virtual reality headset with the widest field of view currently available, unmatched high resolution and crisp visuals, built in eye tracking software for data analytics, the classroom trainer can be integrated with multiple platforms, reconfigurable lightweight chassis fitted with realistic controls and motion actuators, and offers G4 simulation capabilities further enhancing air combat training. The Software Image and Physics Generator supplies a believable, realistic environment with precisely simulated physics, weather, aircraft systems, and flight characteristics. Training for all procedures, from takeoffs to landings, including demanding and difficult procedures and maneuvers. Uh -huh. Improves situational awareness, increases first time pass rates, reduces additional reflights, eliminates negative training, and diminishes expensive repeat events this system is used for all rotary and fixed-wing training requirements analyze training session data from the eye tracking system to capture the... where the pilot was looking they, Track they the just or they wouldn't ask. and ensure the pilot is applying the correct technique assess every training session and make data-driven decisions based on the pilot's performance which is tracked in real time collect data from built-in eye tracking and hand tracking sensors Connect multiple pilots within a virtual environment and leverage complex mission training. This is what I'm saying. This immersive training is affordable, easy, swift to deploy. I'm going to take this video. I'm to take this video. I'm going to take this video. I'm going to take to take this Aha. No, but. Je... Okay, no. 1234 ovcí a jehňat. Mhm. OK. Výrazem halal se označují potraviny, které musíme smějí konzumovat. Košer... Aha. O... V Česku je osm jatek, která mohou zvířata rituálně porážet. Většinou jsou pro ně rituální porážky, ale pouze okraju záležitostí. Hal certifikát má i několik tuzemských výrobců. Třeba mlékárny spadající pod agrofer. No jasně, že aby v tom babiš neměl prsty, vole. Podle mluvčího společnosti Karla Hanzelky a v posledních letech žádné výrobky s touto certifikací nevyráběly. Ej, a kde se píše to? Kde se píše, že to, že to muselo prodělat bolest? Počkej tady. Rituální porážka. Islám mi pravidel, co smím, musím konzumovat, tak je určitě, jakým způsobem má být jídlo připraveno. S tím je i spojená rituální porážka. Zvíře by při ním mělo být položeno na zem směrem ke kábě a zabito podříznutím hrdla, a to jedním tahem nože, při kterém dojde k přetnutí tepny, jež zásobuje mozek krví. Po podříznutí pak zvíře v některých případech může být pověšeno za zadní nohy kvůli důslednému vykrvácení. Krev je pro muslimy nečistá. Aha, v případě, že dojde k usmrcení zvířete jinak než podříz, řízením, či pokud zvíře uhne před vykrvácením, maso považováno za znehodnocené. Dej, počkej, tak to tam nic nemáš v bolesti, Magdi. Když tomu zvířeti podřízneš krek, tak to jako umře hnedka, když vykrvácí, ne? Jardžiny jsou borci, byl jsem v nich se podívat ve firmě, mají, mají i vlastní headset X, -A, tady se používá v rámci B2B, b B2, a B2 a poté využití. Aha. Takže čes, náš český headset, jo? Hezky. Neumře hned. Nesmí umřít, než vykrvácí. Nauč se číst jiné zdroje, nejen jeden. Ty píčho, ty vole, tak pro, proto se ptám snad, ne? Myslíš, že mám čas tady od čeho hledat víc zdrojů? Mám tady milion, nebo ne milion, ale několik stovek zdrojů v chatu, tak se ptám jich. Jeden mi říkal, že to je, že to je prostě mučení, tak teďka vidím, že prostě mu podřízne krk. Je mi jasný, že když někoho podřízneš, tak neumře hnedka, jo? Ale nepřijde mi to, že by je vyložili mučili, že by zažili největší bolest, co můžou. YouTube halal, pak mluv o bolesti. Halal. Exotic Food Touring Korea. Hal halal uh, Merci Hal Islamic Sheep Halal Slaughter. Oh, I'm going to Budou s vás roboti. Normálně bude s vás ovládat Gates a spol. Kaj by si jako za 100 korun. Jako asi tak 10 tezin trvalo, no, než vykrvácela. Nebyl, jako určitě to nebylo bezbolestný, ale když bylo, že je říkala, že to je připraveno stylem, že musí cítit největší bolest, co jde, tak to mi fakt s tím nepřijde jako, že by se to s tím dalo vůbec srovnávat. Usmrcení bez bolesti, protože dojde k poklesu tlaku krve na mozku a okamžitá ztráta vědomí. Ha. Hal, není o mučení, ale o tradiční porážce, něco jako když se u nás dříve podřezával prasata. Okay. No zatím, zatím jako... A jde o to, že to zvíře neomráčí jateční pistolí. No jasně no, tak jako není to samozřejmě úplně... Uh, jak to říct... Úplně morální. Úplně etické. Ale jak já se si představ, že to, že to zvíře tam vole dávají na skřípec třeba. OK. Tak. Další výmoženost technická, z Monk. Monk. Umělá inteligence ohlídá offsidey. Jo, už nebudou koukat rozhodčí, už na to bude koukat umělá inteligence. Video není dispo... na, na YouTube, OK. Video asi který však to je... Však to je, tři však to je tři a půl roku starý, aha. Jo, byl jsem od chlapec, Madmong dává suby, děkuju moc. To je zajímavé, že na to přišel až teďka, už vůbec nekoukám na ty... Na, na to datum. I dnes na, přišel na něco o tři a půl roku později. Jo, počkej, aha, oni to budou používat poprvé na ostro. Ve Fifě. Na prosincovém arabském poháru. Takhle. Takže to není jako i nějaký, že to vynalezí, to už je, že vyloženě to budou používat. Okay. Ty vole. Rozhodčí práci kapa. No, jako rozhodně jim nepřibyde, no. <laughs> tak, a teď já úplně to nejvíc vej ty tyhle, co jsem viděl za posledního snad půl roku. A to je prostě, že vědci udělali takzvaný xenoboty. Jo, že prostě udělali roboty z živočišných buněk. Já jsem vám říkal, že prostě že jsme všichni jako takový hodně složití roboti. A teď už jsou fakt věci schopní stvořit život z ničeho. A dokonce našli prostě nějakým způsobem úplně nový způsob, který oni nečekali, jak se roznožovat. Že oni ty prostě ty uh, buňky, ty co tomu říkají, ty stem cells, že oni se naučili je takhle prostě šněrovat do koleček, aby z toho udělali nový ty roboty. Jo, Chci podívat na to video. Cyborg party, to je, jsou prostě, jsou prostě buňky, jsou naprogramovaný buňky. Jsou zatím jako strašně malí. Můžou cestovat v lidských tělech. A přežívat bez jídla, ty vole. Užili uh, ten cel embry těch. Kmen, jo, jo, to se taky učili sama, sami, no. Automaticky se opravuje. Když ho rozříznou. Ok, tak není to nějak napre, naprogramovaný. Mohl by přinášet medicínu uvnitř lidských těl. No, taky čistit radioaktivní odpad a sbírat mikroplasty v oceánech. Ty vole. Takže to můžou naprogramovat. Ty pičo. Je to moc nerajce, ale považuje Twitch to množení buněk jako roznožovací a jako to... Viděl jsi někde penis, vole? Nebo cecky? Většinou nezajímá nic jiného než penis nebo cecky. Jo, jako většinou platí univerzální pravidlo, že když to nikoho nepohoršuje, tak je to OK. Jo. Tak. No, mě teda osobně pohoršuje tohle, Nějaký. Někdo si koupil jachtu za 650 tisíc dolarů. To je asi tak 15 milionů korun si koupil super jachtu. Akorát ta jachta je NFTčko. Ta jachta existuje akorát na blockchainu. Je to zatím nejdražší NFT, který bylo kdy koupeno, nevím jestli obecně, anebo uh, tady v tomhle světě The Sandbox. Což jsem si samozřejmě našel. Vypadá to jak nějaký, já nevím, Minecraft prostě. Jo, je to, je, takovýhle her je spousta teďka, prostě tady těch blockchainových her, kde všechno co děláš, tak vlastně buď to jako kryptoměna z toho, jo, nebo všechno co tam vlastníš, tak je na tom blockchainu uloženo jak nějaký předmět. Uh, jinak už jsem tak nějak pochopil blockchain, je to prostě jak kdyby to bylo uložený někde na disku, akorát je to uložený tam navždycky a už to nikdo nikdy nesmaže, jestli to chápu dobře. Jo, akorát stejně jako, i když to nikdy nikdo nesmaže, tak kdo ti garantuje, že za 20 let někoho bude zajímat tady vole nějaký sandbox, jako kdo ti to, kdo ti to ověří, že zrovna takovýhle způsobem, tak jak je to tam uložený, tak ti to vezmou někam jinam. já nevím, kdo by musel za krberek přijít a říct, hele všechno, co je na blockchainu, tak prostě jsme schopni uh, prostě importovat. Protože já si dokážu představit, že tady jako tyhle ty hry, mají nějakou velkou šanci na budoucnost. To je prostě Minecraft, ty vole. NFT je pračka na peněze. Nevím, no. Jako, jako souhlasím, no, souhlasím, ale tak je to dobrovolný, no, nikdo to nikomu nenutí kupovat takovýhle věci. Já. Um. Jo. asi to nevysvětlí, že, jako jestli třeba to tam zůstane na vždycky a hele, hele, taťka šmoula, ty vole. Ty sám to můžeš mít, že je uložený u sebe. No to jo, ale řekni mi, když si tady v téhle hře koupím, vole, alfa legendárního draka za deset táců, je vůbec nějaký scénář, že až tady tahle věc skončí, ke který ta věc patří, že budu schopný toho alfa draka použít ještě někde. A nebo ho tam prostě budu mít jenom vyprcnutýho jako token. A to je všechno. Znáte, mi, prostě to nemůžeš napsat do toho chatu Já to tam vidím. Jako když už uvidím v chatu že prostě jsi mi napsal Facebook, tak by si mohl přečíst tu zprávu, co mi píšeš na Facebooku. To je to docela slušně vysvětlený blockchain, což soukromou konzultaci. Já, já jsem to pochopil. Já se to snažím vysvětlit pár slovy lidem, kteří tomu nerozumí, stejně jako já jsem tomu nerozuměl snad roky. Taky, jo. Jo, máš pravdu, je to pračka na peníze a hračka pro bohatých. Jo, ale tak jako musí nějaký důvod, proč to kupujou, že jo. Ale šlo by spravit, že by fyzické kopie byly NFT a mohl by si to potom pustit i bez launcheru. Kdo, kdo to nastaví, kdo to vymyslí? Ta hra, nebo... Jediný potenciál má Roblox na blockchain, tam budeme žít za 10 let. Ty vole, prosím ne, jen to ne. Hlavně ne Roblox. To už je radši ten, uh, Ten nástupce Minecraftu, jak se to jmenuje? Ježišman, já jsem úplně zapomněl to jméno, jak už jsem dlouho, u to, o tom dlouho neslyšel. League of Legends fanoušci a fanoušci Arkaneu! Já sají, protože Riot se nechal slyšet, že více hrdinů tady z toho seriálu se objeví přímo v LOLku, což samozřejmě bylo jasný. E, koho byste rádi viděli? Jo, Hytale. Jo, jo, v Hytale bych radši žil. Ty pičo. Já si myslím, že největší pravděpodobnost, že někoho přidají, tak bude, bude tady tato mařka, ty vole. Protože to je přesně ta... To je přesně ten troub, který ta hra použije, teda tady ta hra potřebuje a jak je to teďka politicky nastavený, prostě, prostě silná, tvrdá, zjízvená afroamerická stará žena, vole. Která ještě zároveň jako dost pravděpodobně žije. Ghost za dva měsíce, teď zpět. Blockchain je prostě databáze, která je neustále v oběhu a funguje díky zapojení členů, díky tomu je decentralizovaná, nikdo to neřídí ani nevlastní, je to prostě bankový zepření se bankovní a vládním systému celého světa. No zřejmě to je přesně to, jak, jak jsem to vysvětlovat nechtěl, no. Ženská Darius, jo no, Sevika bude. Tak se nesvíši, než... Jo, Sevika byla zajímavá s tou svojí rukou, no. Aby to taky mohla být. Já bych osobně chtěl docela toho Vandra, ale to, to, je prostě Vandry jak přeskinovaná vaj. Já bych chtěl, aby konečně Riot zvážil genderbender skiny. Na, na, ty svoje čempy. Jakože, proč ne ty vole? Míša Červe, děkuji za pět měsíců, snad si to všimneš? Ano, všímám si. Pěkně. Tak. Jak Ludvík. Velký Twitch streamer, Jednu dobu a i absolutně, vlastně možná doteď byl? Netuším. Nejsem si jistý, ale vím, že Vandrej Vorvik. To je pravda, no. To je pravda, akorát nevím, jak, jak ho tam dostal. Uh, kde jsem to skončil? Jo. Uh, Ludvík měl v jednu dobu absolutně nejvyšší počet sabů na Twitchi. Protože udělal Sabaton, on je ten, který ten trend dostal do popředí největším způsobem, že streamovat nějak vole 50 dní v kuse, nebo tak něco. A odešel na YouTube. Odešel na YouTube, YouTube mu nabídl exkluzivní smlouvu a on si prostě říkal, že miluje Twitch. Nakonec si hodil minci, vyhrál Twitch, ale YouTube mu začal nabízet ještě víc, když jim řekl, jak se rozhodl. A nakonec se rozhodl pro YouTube, protože vlastně ten ultimátní důvod, proč odešel z Twitche, je ten, že mu došlo, že vlastně YouTube ho evidentně miluje. <laughs> Jasně, YouTube ho miluje, ty vole. Ano. Není to vůbec kvůli tomu, že YouTube chce nějakým způsobem rozbít tady tenhle Twitchovský monopol a chtěl nabídnout co nejvíc, chtěl prostě za každou cenu ho stáhnout k ním. Ne, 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 oni to udělali z lásky, ty vado. Oni to udělali kvůli tomu, že oni milují jeho content. Přesně tak. Ale je pravda, že Twitch jako tu, tu, lásku žádným způsobem neukázal, no. Asi to myslel tak, že Twitch za tu exkluzivitu mu žádný prachy nedal a je pravda, že Twitch s těma svýma partnerama, z toho, co vnímám u těch velkých streamerů, že s nima moc jako nekomunikuje, no protože nemají potřebu, protože monopol. Takže já tady tohleto podporuju, i když Twitch je moje vlastní platforma a každý člověk, co odsaď odejde, tak prostě způsobí, že víc lidí bude sledovat YouTube než Twitch. Tak já si myslím, že pořád je lepší, aby byly ne jedna velká entita v nějakým průmyslu, ale aspoň dvě, aby se navzájem mohly tlačit do toho, aby byly čím dál lepší a lepší služby, jo. Takže to je přesně ono, Twitch prostě nemá potřebu se svýma partnerama komunikovat, dávat jim výhody a tak, protože nemají potřebu si je držet, protože nemají kam jít. To samý s banama, že jo. Vič ukázal láku obráceně, zlevnil nám saby. No tak lokálně, že jo, protože dává smysl, že prostě když si koupíš Americe rohlík, já nevím, prostě za 20 centů, No, když prosí v Americe vyděláváš mnohem víc peněz, jak v Česku, tak by v Česku by ten sap by měl být levnější, že jo? Chápeš, ne? Nebo takhle, prostě když v Americe tě stojí sap ty vole, 20 rohlíků, tak v Česku by tě neměl stát 30 rohlíků. Takhle se to nejlíp, teď jsem to popsal jak válek, ty jo. <laughs> Ale chápete mě, ne? Tak. Sneaky udělal další cosplay. Tentokrát uh, dráždí a nutí pochybovat nad svojí orientací lidi uh, od Genshinu, protože stvárnil catching. Jo no. Akorát jako není to tak odhalující, takže to není takový problém. Myslím si, že měl víc těch trap cosplayů, Tady ukazuje tu prdel ty vole, tak z dálky. Možná by to mohl být problém, ale je on jako hot jako vždycky Snicky, proč ne? Tak a teď jsem zjistil, že se chystá nějaký korejský Battle Royale. Je to korejský? Ne, čínský. Dost možná čínský, já to, já to nepoznám. Já bych se možná měl uh, alespoň trošičku edukovat, abych alespoň podle řeči a, a znaků poznal, co je čínský, co je japonský a co je korejský, protože já fakt nevím. A myslím si, že bych jako už měl vědět, protože ten východní svět začíná být čím víc a víc prominentní. Budeš hrát Fall Guys s Agraelem? Ano. Budu hrát Fall Guys s Agraelem, chci hrát Fall Guys s Agraelem. Já Agrael se mě nezeptá, musí se mě zeptat někdo z jeho chatu random. A kdo jim to bude hrát, když mají restrikce? No, dospělí lidi. Restrikce mají děti, aby jim to nemrdalo s hlavou, že jo. Což je jako fakt, ty vole, jako hry, kde lidem ustřeluješ hlavy, tak to nejsou úplně hry pro děti, že jo. Uh... No, takhle to vypadá ve hře. Vypadá to jako něco, co by bavilo mě zase. Takže mě nebaví čistě střílení, ale když tam jsou abilitky, a super schopnosti, tak uh, už je to trochu lepší. Třeba.

Jak říkám, no, jsem úplně klules. <totvící> jo, jinak mám se pěkně, ne, nebo nemám se pěkně, děkuji za stovku, Jikou. Uh, to se mi líbí, že tam máš 12 klás a, a, každou hru ti to dá náhodnou klásu. Místo to, aby si vybral, tak ti to mrdne náhodnou klásu. S tím, že máš jednu šanci na reroll. To to mi přijde jako takový fajn koncept, že tě to nutí vlastně do, do všech klás. se kterým se 랜덤으로 선택되는 클래스는 게임의 입장 후 확인할 수 있으며 단한 번만 다른 클래스로 랜덤하게 변경이 가능합니다. 쇼퍼킹의 so 전장이 매번 다른 곳에서 펼쳐집니다. 각 지역마다 독특한 특색을 가지고 있으니 클래스에 맞는 전략을 세우세요. 아하 uh -huh. 게임이 시작되면 카운트다운 후 출발 미니맵을 확인하여 좁혀오는 눈 폭풍의 위치를 파악 후 화려한 도자, 랜는 그다음 오랜 시간도 강화 시작. 슈퍼피플이 시작되었습니다. 맨몸으로 시작하여 각종 무기와 아, 탈환, 아, 방어구와 장비를 획득하고 마주치는 적을 공격하세요. <목소리> 오랫동안 생존하려면 회복 아이템은 필수겠죠? 그냥 <목소리> 파브G죠? 빛나는 아이템은 지금 착용하고 있는 아이템보다 <목소리> 높은 <목소리> 등급의 아이템이 그녀는 지나치지 않습니다. 시비는 5등급, 총기는 모두 7등급으로 나눠져 있고, 등급이 높을수록 <목소리> 희망의 <희한한> 성능과 극성이 <목소리> 줄어듭니다. 하지만 오케이. 높은 등급의 총기는 운이 좋아야만 <목소리> 찾을 수있습니 <목소리> 상대만 높은 아이템을 획득했다고 좌절하지 마세요. Game Jak má ten 중간 Vektor, ne? ne? <laughs> <laughs> no jo, prostě Čína, ty vole, tam, tam, tam autorský zákony neexistujou. Teda, Nená... není to Čína, kurva. 아이코! 한국어로 어떻게 하는지 모르겠어 젓가락을 조합해서 상위 등급의 아이템을 수집한 크프작합니요 <놀람> 재료를 수집하다 보면 황금코인과 설계도를 획득할 수 있는데 이는 게임이 종료되어도 가지고 나갈 수 있는 귀한 아이템입니다 황금코인은 게임의 다양한 곳에 사용되는 재화이며 설계도는 로비에서 무기 제작에 사용되는 재료입니다 이렇게 제작한 무기와 아이템은게임 시작 전 개인 보급 상자를 추가할 수 있고, 게임서작후 일정 시이이 지나면 맵이 랜덤으로 나타나는 개인 보급 해자를통해사이할수해습니다게 해서 이렇게 눈폭풍렇이 점점 해서 고눈폭풍서 이렇게 해이 지날수록 점점 강력이해지이 매번 눈 폭풍의 눈눈 중해이달라집니이눈 폭풍 속이선온몸이 꽁꽁 얼어붙으며 체력이 조금씩 이렇게 해서 이렇게 해서 이 이렇게 해서 이렇게 해 슈퍼 피프에는 레벨과 스킬 시스템이 존재합니다. Yeah. 게임 시작도 동시에 레벨이 무릎으로 랜덤으로 스킬을 획득하게 됩니다. 또한 다섯 종의 류 슈퍼 캡슐을 통해 캐릭터를 성장시킬 수 있으며 색상별로 서로 다른 스킬을 배울 수 있습니다. 빨간, 초록 파랑색 캡슐은 해당 라인의 스킬 중한 가지의 스킬을 yeah, 랜덤으로 레득할수 있습니다. Uh -huh. 골드 캡슐은 랜덤으로 하나의 스킬을 3레벨업, 레이트 캡슐은 랜덤으로 하나의 스킬을 레벨업해주는 캡슐입니다. 슈퍼캡슐이 없어도 걱정하지 마세요. 상대를 죽이거나 오랫동안 생존하면 자동으로 공격합니다. 공격기는 11레벨이 되면 클래스별로 다른 공격기를 사용할 수 있습니다. 공격기는 매우 강력한 스킬. 다수의 적을 리한 상황을 한 번에 역전할 수 있는 슈퍼피플의 핵심 플레이입니다. 그러니 11레벨이 됐다면 지 피커 šok. Ty, vole, ti, ti Korejci mají tak dobrý nápady, ty vole. Korejci fo, jsou nejlepší vývojáři podle mě. Japonci jsou taky fajn, ale u nich je to všechno takový ulítlí, ale Korejci prostě jsou takový, jakože staví na tom západu, ale mají tam strašně moc kreativních inovací. Protože mám pocit i z toho traileru, že ten netcode je úplně v hajzlu, já nevím, byla to beta, whatever. Já to rozhodně zkusím, tady to vychází 7. Uh, 7. prosince? Asi to smazal, a myslím, že jo, myslím, že 7. prosince to bylo, no. Tak já si to napěšu do kalendáře. Duget, vidíš můj kalendář, doufám, ne? Dobrý den. Duget nevidí kalendář, hey, tak jo, je love. trochu clueless, no. Tak, hej, jo. Tak. super pipa! Tak. Diabko, děkuji za čtyři měsíce, vítej zpět. Nápady Lul, prostě vzali z každého Battle něco a to do mixera vy vysedl na kaše toto. No jo, ale jako není to úplně vopšlahlý, že jo? Vzali z každé hry to nejlepší a takhle vznikají nejlepší hry. Jak si myslíš, že vzniklo prostě... Vznikl Warcraft nebo... vovko, WoWko, ty vole, WoWko vzalo prostě ze všech existujících her to nejlepší a dalo to dohromady. Takhle prostě vznikají nejlepší hry, ne? Tím, že myslíš, že co originálního, jako jo, jako v... občas mají hry něco inovativního, něco super, ale vždycky nejlepší a nejúspěšnější hry jsou ty, které ty nápady prostě vezmou všechny a zkombinují je v něco, co prostě funguje, no. A nejlepší hra, ne, jako neříkám nejlepší, ale nejúspěšnější, no. A vzhledem k tomu, že lidi na tom strávili třeba 15 let svého života, tak asi jako něco dobrýho na tom bylo. A jo, to je za mě všechno. Tak se kouknem na Reddit a pak se kouknem na Mikýře a pak budem možná hrát. Pak se kouknem na klipy a já vlastně možná dneska hrát ani nebudu. <laughs> Kurva! Já bych se měl fakt začít dřív, ale ono to nejde. To si děláš prdel, kolik těch mýmů je, lidi vy... Ví... Jako nestěžuju si, ne že ne? Nestěžuju si, já se strašně rád. Mazi Incident Road Despair, Pavel Dušan, D. Rob, Hajze, Terka, Ser, Pepa, Konde, Melikara, Martin čekající na Maziho z Gus Gus Duck. Mazi Age of Empires 4. Jo no ty vole. Jedenáct lidí čekalo na Maziho a sledovalo trpělivě. Jak on prostě v Age of Empires 4 hraje jedna v jedna duel, snaží se tam prostě to ukončit za pomocí kopíníku a beraní A tak stane se, no, Pepa si zase skládá ličkinga. To posílá šídlo. To je Purn. A další sestřih od Purna, paráda. Premiéra před třema hodinama, skvělý. Dobrý, uděláme si Ale ne, dneska, krásný dneska, krásný fakt večer, dneska. a dneska, dneska Elio, krásný večer, to děkuji moc. Korpora potřebuje najít rozdíl a jo, to je ten papamobil! Mně to úplně minulo. To je ten papamobil. Ty vole. Feel old it, remember them. Feel, this is them now, feel old dead. Koronavirus je v Česku, před jedním rokem. Nová mutace covidu děsí celý svět a Zeman pracuje v akváriu. <laughs> jo no, clickbaitil jsem na covid, no. Kurva fakes. A tak bylo to bylo důležitý. Mě zajímalo, co jsem říkal v době, kdy to vlezlo prostě do Česka. Je to ještě starý, ne? Dobrý den, páni a dámové, máme. asi jsem byl hubenej, no, hubenější. Do přístup mám, včera jsem koukal, jestli je volno na mod Aha, tak já tam budu psát, jestli je volno nebo ne. Tady další díl, Week of Legends. Počkej, počkej, ahoj tady Hanka, znaky jsou jednoduché, rovná se japonština. Znaky jsou hranaté s kolečkama, rovná se korejština. Složité na pohled, podobně vypadající jako japonské, rovná se čínština. Ah. Ok, to zkusím, děkuji. Z vašeho zdroje plného informací k zaženutí konverzací. A jsme tady tentokrát na čas. Nemohli jsme si to samozřejmě dovolit nějak otálet, protože ten virus v Číně se šíří. Už jsem docestovali první Číňani a uh, mají podezření, že to mají, uh, takže tady je virový speciálek. Co je to teda ten koronavirus? No, tato nemoc pochází ze skupiny takzvaných koronavirů, který svůj název mají z toho, že pod mikroskopem ty malý breberky vypadají jak sluníčka takže je to odvozený z té korony slunce. Většinou se tyto nemoce vyskytují mezi zvířaty a v tomhle případě to opět přeskočilo ze zvířete na člověka. Zřejmě nějaký had nebo nějaký mezihostitel, které ho prodávali na oh, no, tržišti, no. kde Číňani prostě mají stánky, no. na který... V té době se ani nevěděl, že to byl netopér. Nebo údajně netopér. V by době se nevědělo, že to ani nemuselo být z toho trži tržiště jich porcujou a prodávají živý ješky, vole, potkany, psy, všechno možný. Někdo si tam něco špatného koupil, sežral a ten virus se přinesl na něj. Neví se to přesně, proto je zatím tento virus... No až na to, že ten pacient nula nebyl ten, co si něco koupil a sežral, byla to nějaká prodavačka tam. A ty se neví, kde to chytla. Virus prostě označený jako 2019 DTOV, jakože nový koronavirus z roku 2019. Někdy se mu také říká čínský zápal plic. Taky má moc takové, že je to hodně podobný běžný chřipečce, Ticháš, kašleš, blbě se ti dejchá, Máš průjmy, o pocit slabosti, horečky, celý člověk tě bolí, Ale pokud nejsteš máčka nebo si koronavirus zároveň dává duokiu s další nemocí v tvém těle, tak bys to měl hezky vyležet doma. A pokud se nemoc nelečí, horší se to, tak se dostaví většinou zápal plic a selhání ledvin a z toho smrt. Ale to se stává. Já jsem, já jsem nevěděl prostě, nikdo nic nevěděl v té době, OK. A taky jsem si v té době psal scénáře, tak sorry ty vole, to je to... Nevím, oso... osobitý asi ne, ale... Divný. Pává málo kdy, virus má velice nízkou smrtelnost, nicméně největší hrozba tohoto virus spočívá v tom, že se šíří vzduchem ještě během své inkubační doby, takže je to takový ninja virus. Počkej, jsme v Číně, Číňani žádný svoje ninja neměli, sakra. Inkubační doba je prostě doba, kdy ty si dáš třeba pusu s nakaženou maminkou, ty malý breberky do tebe vlezou a už jsou v tobě a jebou ti s organismem, roznožujou se tam, ale ještě jich není tolik, aby se to projevilo. Ale když na někoho vyprskneš smíky nebo na random kýchneš, tak to na někoho zase rozšíříš, ani o tom nevíš. A další odpověď Vole, já si to, to tak fakt popíšu dětem. Toho, že to začalo v Číně. My hráči Plague Incorporated víme, že to je jedna z nejlepších lokací na začátek pandemie. Na sobě už jen v Já, já se fakt omlouvám, v té době to nepůsobilo vůbec jako hrozba, jako něco, co bude fakt po celém světě a dva roky nás tady srát furt dokola. Já jsem vůbec netušil, že to je jako, že se to fakt takhle dosere. D, that To ještě k tomu musí zatleskat komunistickému čínskému režimu, protože opět místo toho, aby to hnedka řešili už v prosinci, kdy se objevovaly první případy, tak se zavírali novináři za šíření fám, aby náhodou stát nevypadal blbě před těma americkýma zmrdama, co mají našeho milovaného prezidenta za medvíd Takže lidi ve Wuhanu e, si prostě chodili, dávali si ty soudružský polípky jak když Brežně vlí, líbal. Mm, a je to tam celý. Přeplněný, nemocný. Kamo, to, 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 má, to má, asi tak 20% informační hodnoty na minutu, než to má teďka. To je, to je prostě, to, komed, to, to zpravda, jestli to je komedie. Viděl jsem video, jak nemají kam dávat mrtví, tak jim leží na chodbě. Všichni jsou zavření doma, mekáče zavřený, Starbucks zavřený, LPL zavřený, Metro zavřený, letiště zavřený, všechno zavřený. Když se z města vyjet ven, tak tam na silnici stojí blokáda. OK. Ah, okay. Dej už ready chci 5G, prosím, no, ježišmar, musíš spát 9, co to je, epický příchod Zemana na jmenování premiéra. Z toho hrdla je úplně divně. POV si severokorejský student a si do školy vždycky <laughs> game. <laughs> to není vtipný. Nový Minecraft update vypadá tak, jak dobře. No. <laughs> Kunta. No. <těk> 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 Kamu to je hodně dobrý. To je tvoje Alanedárko? Nebo to je překopírovaný? Aha, on to dal i na Rček, to je fakt jeho. A tohle je taky jeho. Hezky. No, tak to je mým roku materiál, no. Plok 440 tisíc odběratů, 2000 videí, ani nevím, že jsem to dal. Zaručeně kvalitně neukradený mím. <laughs> Co je tohle? Nějaký svitek, doufám. Paflofo NFT, bude tě stát pouze suba. Ježíš, to je super! To je super, z nějakého důvodu se mi to strašně líbí, ten pixel od tebe, krepiku. To si určitě někde dám na profilovku. To je krása. Přidal jsem pár dekorací mým rybičkám na Facebooku. Ježíš, tady tyhle facebookové hry. To, je, to, se hraje teďka, nebo to je z té doby, kdy se hrál fanvil, to, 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 bylo přesně takový, ale jsi si hrál nějakou hru, která se hrála podobně jako na telefonu a dole si měl tady ty facebookové přátelé, kde se ukazoval, jaký mají level a jaký mají body a ty jsi prostě chtěl být z těch svých přátel nejlepší si tam doháněl z toho Pepu vole, který tu tam měl na A byla tam i taková IQ hra, to bylo taky na inteligenci, to jsem taky strašně farmil. A nebo poker ty vole. Zinga poker. Já bych byl milionář, kdybych hrál poker s reálnými prachama, podle toho, jak mi to šlo na, na Zinze. To je info o tom baně hráča Forzi za KFC, Kim Chonga si viděl, jsem ti to dal na Discord. Hráč Forza Horizon 5 dostal ban do konce roka 9 1999. Hashtag send nukes. <laughs> what the fuck? Proč your gamer tag has been from this feature for proč ty vole, what the ta kurva je, ty to ani nemůžou prodávat. To je, to je dementní, tyhle, když v Severní Koreji to ani neprodávají nikomu, tak o co jim jde. Jsi asi mysleli, že to je to na našího, ale i kdyby to bylo našího, kdyby to byl, vole, medvídek půl, tak podle mě jako, proč by ho banovali za něco takového. Možná to hashtag senduk se ho poslal za hranu, no. Hedin versus ostatní streameři při Dread Hunger. Dalekohled MP3. Jesus, je to on, maso, všichni na ní gulové. <laughs> Ten daleko je skvělá věc, já nechci být tuští než kapitán v té hře. 650 tisíc dolarů, hm. Jsem nejhloupější člověk na světě, já si koupil jachtu NFT za 650 tisíc dolarů. OK, tak ty jsi blbější. No jako, byly to pěkný pokusy, hodně krásný. Krepikovi bych dal suba za, za to všechno, co udělal graficky, ale Alan je mým roku stoprocentně. Stoprocentně. Vadím, že tam mají jejich vůdce. No a co, však, však co, však je, jako, tam je obrázek kýma akorát a co? Tum nerozumím. Ne, tak jako hlavně Microsoftu musí nějaký dvo to, aby... Já píšu myšce, že mám hlad. Uh... Miška hlad. Dobrý den. Jo, aha, já si mám říct, až chci ten Cezar salát. No tak už ho chci. Ale jo, můžu si ho pin Neka posad třeba příští rok s tím, co bude. Pak kápeš do nebo po konci do kuby i uh, hele, já si myslím, že jakmile dostaneš kód na ten pin, tak už ti neprojde nikdy. Takže uh, můžeš si ho objednat klidně i aj... za rok. Já pokud ten shop furt půjde, já totiž přemýšlím, že někam přejdu. Že... Je jim tím sraní ty vole a ty služby, které nabízím, tak jsou jako v občas lídl, to s těma hrníčkama je něco, co vám nechci udělat už nikdy znova. Uh, neměl povolení s na internet, ale tohle je furt ještě v pohodě proti studentovi se Squid Game. Tím je tam v roli čišníka, co má na sobě na tom autě za hadry. No a co, jako furt to není jako šikano, mi chceš říct, že kdybych si tam dal jakoukoliv osobu, která by tam byla v nějakým parodickým stylu, tak za to můžu dostat ban, mi prostě přijde přehnaný. Whatever. Uh, jdem si pustit... Jdem si pustit... Um, toho toho Mikýře, jo. Mikýř má nový video. Já jsem ho měl vidět už včera. A je to hlavně o NFT, o NFTčkách, takže hodně zajímavý, právě pro mě. A no totiž Jake Paul zkouší zase s NFT. Aha, Mikyř je na podcastu v reflexu. Uh, Pout. Mikyřová je úžasná, pouč internetem. John zase podvádí 13 minut. Je to safe jinak? Dobrý... Oh. Ezer se Prvně to vypadá blbě, jak to bere green screen. Tu zelej na tom. Ah. Jo. Je to safe lidi? On je říkal, že to, že udělá nějaký NFT a že jako parodický a podle toho, jak moc bude drahý, tak bude mít uh, dlouhý péro, nebo co? Takže pohodě to je, jo? Fajn. Počkejte, já jsem vám neukázal jednu věc. Já si asi šoku neuložil, ale v Hradec Králové nějaký zdrogovaný šílené, co tam tahali prostě ze stropu. Zdrugovaný pacient řádil v nemocnici v Hradci Králové. Počkejte, 30 minutová reportáž, co je ty pri mě. To je nová novinky, jako Bruce Willis ve smrtonosné pasti. Dívejte se, prostě hasiči, policajti, ty vole tam šmátrali ze stropu a ukazovat to nemůžu, jak tam je, protože on tam je úplně nahej, ale úplně. On prostě chodí po stropě, ho tam naháně jak křička. Já ty tam je vidět. Že mají i záznam kamery jako z toho stropu. Pojdej jen ruku, já ti pomůžu. Hlavně ta blondýnka. Jo. Ať tady vidím. Máte tady to, kde kde místo mě, jak za ní. Jo. No. Vnímáte mě? Podívejte se. Na novinkách je to blurt, no to je pěkný, ale... To... To riskovat nebudu. Kuborec se díval na nějakou mašku, která měla totálně vybludovaný holícecky. Protože byla na nějaký nuda pláži a Twitch mu stejně dal ban. se na mě. teďka za mnou, jo? Máte připravenou postel, odpočinete si. No. Tý... Ale jako, jako... Vy to nepotřebujete vidět, si představte černobylej záběr ze tmy, jak je bodec prostě vole ve tmě někde mezi stropem ve vytrací šachtě a je úplně hej a za zakostičkovaný a oni ho tam naháněj a překycávají a jde dolů. Pojďte sem, pojďte tady, opatrně. Vidím, že vám teče krát, to se ošetří, dostanete napít a bude dobře. Jo? Domluvíme se takhle, že to půjde po dobrým. To zvládnete, zvládl jste to až sem, tak to zvládnete ke mně. To je dobrá vyjímačka. Když vám podám ruku, tak vás z toho vyvedu. Jo? Tak jdeme na to šlápněte si tamhle někde na tu konstrukci, a nesedíte na té trubce. Zaříkávačka feťáků normálně. na Tak pojďte. Budete na mě střílet a voda. Tak pojďte. <laughs> Bych se bál ty vole.